Dům takzvaného dostupného bydlení se bude stavět v Havlíčkově Brodě. Vznikne na novém městském sídlišti Rozkoš v sousedství komunitního domu a domu se sociálními byty. Bydlet zde budou matky s dětmi či třeba seniori a bude zde 13 bytů. V sobotu proběhly na Havlíčkově náměstí první letošní farmářské trhy Koudelů v Talíř. Přijelo na 30 prodejců a trhy se budou pořádat vždy v první sobotu v měsíci až do podzimu. Na Smetanově náměstí byla vyčištěna historická studna, která napájí vodní kaskádu a také trávníky, jejíž voda by jinak otekla do řeky. Až do konce července se uzavřela část ulice Jahodova. Proběhne zde rekonstrukce vodovodu a komunikace. Objízdné trasy jsou uvedeny na stránkách města. Zastávka MHD Havlíčkův Brod Bílý dům nebude obsluhována. Zastupitelstvo města schválilo, že bude Havlíčkův Brod každý rok oceňovat osobnosti, které se zasloužily o přínos v oblasti životního prostředí. Město tímto krokem deklaruje, že životní prostředí je pro něj priorita a zároveň to bude i forma motivace pro občany. I v brodské nemocnici se mohou zájemci, kteří například plánují zahraniční cestu, nechat otestovat na koronavirus. Testy jsou placené a stojí 2900 korun. Registrace probíhá na webových stránkách Kraje Vysočina. Do Havlíčkova Brodu se po 4 letech vrací extraliga mužů ve stolním tenise. 3 kola před koncem, kdy byla sezóna ukončena z důvodu pandemie, byli hráči HB Ostrov na prvním místě a tak vypadá i konečné pořadí. Dobrý den, milí diváci. Jak jsme slíbili, i tento týden pro vás vysíláme radniční okénko s reportážemi o dění v našem městě. Vítejte. Zastupitelé města vyhověli žádosti římskokatolické farnosti děkanství Havlíčkův Brod a dali příspěvek 45 tisíc korun na opravu 2 oltářů, kterým hrozí devastace. Jedná se o boční oltář z kostela na nebevzetí Panny Marie a oltář z kostela svaté Kateřiny. První je oltář svaté Kateřiny v kostele svaté Kateřiny a druhý je oltář svaté Barbory v kostele na nebevzetí Panny Marie. Zastupitelé města Havlíčkův Brod, římskokatolické farnosti, děkanství Havlíčkův Brod vyhověli. Já jsem tomu velmi rád, protože to jsou významné památky Havlíčkova Brodu a vážím si i toho, že církev má zájem tyto oltáře restaurovat. Letošní zápisy prvňáčků do základních škol se musely obejít bez přítomnosti dětí i jejich zákonných zástupců. Zápisy probíhaly během měsíce dubna elektronicky. Ve svém opatření v souvislosti se šířením nemoci COVID-19 a tento postup doporučilo Ministerstvo školství. Do prvních tříd v září podle předběžných výsledků nastoupí na 260 dětí. Žádosti o přijetí nepřevýšily na žádné ze základních škol stanovený počet pro přijetí uvedený v předem zveřejněných kritériích a všechny děti budou přijaty do zvolených škol. A nyní aktuální informace. Na základě usnesení vlády Rada města potvrdila, že od pondělí 11. května obnoví činnost AZ centra střediska volného času a Havlíčkobrodské základní umělecké školy Jana Václava Stamice. Činnost obou zařízení je podmíněna dodržováním zásad ochrany zdraví, které budou zveřejněny na webových stránkách těchto institucí. Dále radní rozhodli, že od 25. května se otevřou Havlíčkobrodské mateřské školy. Bližší informace k tomuto tématu vám přineseme v příštím vysílání. Devítimetrová studna v dolní části Smetanova náměstí byla o víkendu vyčištěna od nánosů bahna. Voda z této studny je využívána k napájení vodních prvků na náměstí a k zalévání odpočinkových trávníků. V letních suchých měsících bohužel voda z této studny často nestačila doplnit rezervoár v podzemí náměstí. V loňském létě, kdy sucho trvalo několik týdnů, se setkali s nepříjemnou záležitostí, že i ten sloupec vody, který tvoří rezervu nebo rezervoár pro přepad do technologické šachtice, tak nám v té historické studni voda došla. Proto se přikročilo k čištění dna historické studny. Studna byla tedy včera vyčištěná, ale nakonec toho kalu se tam neukázalo, že je tolik, bylo to zhruba 50 cm,
takže jsme zvětšili objem vody ve studni zhruba o 700 litrů. Celá technologie vodních prvků na Smetanově náměstí nepracuje s pitnou vodou. Tato voda je systémem vlastně kanálů a infiltrace odváděna dál do řeky Sázavy, takže to není voda, která nějakým způsobem by tady mohla být trvale využívána. Je to voda, která směřuje v podzemí do Sázavy. A tuto vodu vlastně používáme tím, že ji přečerpáváme do rezervoáru a z toho technologií vlastně dochází k zavlažování trávníků a zároveň k dopouštění vody do potoka. Studna patří k nejstarším památkám, které můžeme na území města nalézt. Archeolog, který se včera také zúčastnil čištění studny, tak konstatoval, že způsob výstavby té studny, která je kopaná a roubená kamenem, je zajímavý tím, že se jedná o jednolitou celistou konstrukci a může to být konstrukce, která může opravdu pamatovat nejstarší dějiny německého brodu. Takto se studny vyráběly ve 14., 15., ale i 13. století. Nově opravené náměstí se s novými vodními prvky stalo oblíbeným odpočinkovým místem především v letních teplých měsících. Stovky návštěvníků přišly na Havlíčkovo náměstí na letošní první farmářské trhy Koudelů v Talíř. Více než 30 stánků lákaly na pestrou nabídku jarní sadby, květin, ovoce, zeleniny, ale i řemeslných výrobků a potravin. Ani jsme neměli nějaký problém jako sehnat prodejce, protože se hlásili sami. A hlavně byli natěšený a od spousty prodejců vím, že jsme byli mezi prvníma, kdo ty trhy otevřel. V tuhle chvíli tady máme asi kolem 35 stánků. Je pravda, že nám dva nedorazily, ale bylo to ze zdravotních důvodů. Myslím si, že návštěvníci, že jich je docela dost. Procházejí tady, člověk to jako nezaregistruje, myslím si, jak se tady neschlukujou, nezdržujou, tak si prostě přijdou, nakoupí a jdou domů. Na trhy se těšili i sami prodejci, kteří přijeli i zdaleka. Člověk má svoji vlastní výrobu a my většinou prodáváme na těch farmářských trzích a pokud jsou zakázané, zakázané vlastně, tak člověk nemá to zboží, kde vlastně prodat. No a ty farmářské vlastně trhy, člověk si aj popovídá s těma lidma, nabídne jim ten sortiment vlastně, co máme, ale škoda, že nejsou ty ochutnávky, protože pohodně lidí třeba zrovna v mým konkrétním sortimentu třeba neví, o co se jedná. Jo, takže ty ochutnávky docela chybí, jo, chápu to všechno, ale zase tady, když přijdu do Havlíčkova Brodu, tak tady to docela lidi všichni znají, takže jako jsem ráda, že dneska lidi nakupují a podporují vlastně nás. Jsme rádi, že jsou otevřený a tady v Brodě jsou dobrý, velice rádi sem jezdíme, takže jsme rádi, že opět začali. Do Brodu jezdíme moc rádi, já jsem od Brna teda, takže zdaleka a v podstatě jsou to pro nás taky první trhy, jak asi tady pro většinu. No a těšili jsme se moc a chystali jsme se dlouho, no. Těšili jsme se po té době už a i zákazníci dneska je vidět, že se těšili. No, myslím si, že to je jedině dobře, protože prodej venkovní, to je, dá se říct, to nejzdravější. Nejsou ty lidičky limitovaný nějakýma stěnama, stropama, klimatizacema. No a v Brodě se prodává velice dobře. Na další farmářský trh Koudelů v Talíř se můžete těšit zase za měsíc. Koná se v pravidelných intervalech vždy první sobotu v měsíci a to bude 6. června dopoledne. Závěrečná pozvánka dnešního vysílání bude patřit otevření nové výstavy v Muzeu Vysočiny Havlíčkův Brod. V pondělí 11. května bude zahájena výstava Bejvávalo dobře a ne vesnický život na přelomu 19. a 20. století. To, co budeme vystavovat, je jedna velká sbírka pana Dušana Leňáka, který v roce 2018 předal Havlíčkobrodskému muzeu a nám přišlo velmi vhodné, krom toho, že jsme ji teda dlouhodobě evidovali, jde o více než 2000 kusů, především etnografického materiálu z oblasti Havlíčkobrodska. A vystavíme to v podobě, kterou zpracovala Eva Paulusová a představíme právě region jako vesnický život,
především tady přelomu 19. a 20. století. Ta sbírka je unikátní v mnoha ohledech. Jedna, která je to dlouhodobá práce, která se primárně zaměřuje teda na region a nebere si ohledy příliš na nějaký konkrétní segment. To znamená, není sbírán jenom textil nebo modrotisk nebo různé formy na máslo, ale opravdu jde o kompletní snaha o kompletní podchycení způsobu života a tradic, nebo obecně, jakým způsobem to naše už dnes zapomenuté století vypadalo. Pro návštěvníky budou platit podobná pravidla jako v obchodech. Podmínky, které jsou stanovené v současnosti, to znamená, že za týden může být mnoho věcí opět jinak, tak počítáme, že bude vernisáž do 50 lidí v pátek 15. května, ale otvíráme už normálně 11. to je i v pondělí, kdy máme mít standardně zavřeno, ale v omezené míře zda lidé můžou chodit, samozřejmě platí dezinfekce, roušky a takové ty standardní věci jako dnes v obchodech. Zajímavá výstava, při které bude představena i opravená černá kuchyně Havlíčkova domu, bude přístupná až do konce prázdnin, tedy 30. srpna. Na připravovanou výstavu do sousední galerie výtvarného umění vás pozveme za 2 týdny. Její výstavní prostory se otevřou veřejnosti 22. května. V těchto dnech se ve vašich poštovních schránkách objeví nové číslo Havlíčkobrodských listů. Jejich elektronickou podobu najdete také samozřejmě na webových stránkách města www.muhb.cz. Mějte příjemný zbytek týdne a příště se u vašich obrazovek těšíme na viděnou.